Já z podlohy doby zrady mu nějaký hra, když to možná mohlo působit, že je po mně, tak není. Jo, chodem jsem teďka Becky. Nicméně dneska tady máme už třetí, třeba druhý vlastně, ty první nepočítám. Hej, jo, vítám vás u dalšího. Druhý otázky z komunity, co jste mi tam psali. Je to z dvou příspěvků složený. Ty příspěvky byly někde, a ani nevím vlastně už kdy, takže jsou to docela staré věci, ale to ničemu nevadí. První otázka tady máme, co říkáš na... Aha, ono to je jiná. Jaký máš názor na to, jak se změnili kontenty youtuberů z PvP komunity? Nejen teďka, jestli myslíš někoho konkrétního, nebo jestli to myslíš tak nějak obecně, ale vzhledem k tomu, že PvPčko je tak nějak celkově jako trošku mrtvý už, nebo není to prostě co bývalo, tak se úplně jako nedivím, že lidi buď končí, nebo právě přecházejí na něco trošku jiného. Pro mě je to důležité brát tak nějak jako z dvou pohledů. Z jednoho pohledu toho diváka, kdy prostě jsem ten kanál sledoval kvůli něčemu a najednou dělal úplně něco jiného, tak je to takový debilní. Nicméně, když se to zase vezmu z toho druhého, že ten člověk to pravděpodobně jako dělá z nějakého důvodu, tím myslím to, že prostě dělá jiný videa najednou. Asi jako to úplně nebude, že by tím chtěl někoho naštvat. Jaký je tvůj oblíbený film? Jo, ještě tu je, ohodnoť tento vtip. Čím jezdí dlažební kostky do práce? Krychlíkem. Děláš někde video, jak měníš switche u myši? Přemýšlel jsem, že bych udělal short, protože bych teďka chtěl zkusit nějaký shorty. Nahoru, když se zrovna ukázalo, že prostě shorty teďka jako fakt se vyplatí dělat, tak mě to napadlo. Myslíš si, že žijeme v nějaké videohře na jiné planetě než je Země? Nevím, asi ne. Myslíš, že ještě budou nějaké UHC Championships? Já bych osobně byl rád, kdyby byly. Myslím si, že to byla asi jako nejlepší věc, co kdy z SGček prostě vzešla. Ale obávám se, že tam už není ten tým lidí, řekněme, který to dělali tehdy, takže asi nevím. Myslím si, že už asi nebudou spíš. Ale kdyby náhodou, jo, tak bych byl jako docela rád, protože minimálně ten první, co jsem hrál, tak byl jako dobrý, ten druhý už byl jako blbej. Pomoc! No, jsem mrtvej, já mám půl hapka. No. Co tě motivuje točit videa na YouTube? I když z toho mám nějaký peníze, tak opravdu to nedělám kvůli tomu, protože kdybych šel na nějakou brigádu, tak si myslím si jako vydělám víc. Takže mě to opravdu především baví. Jako jasně, něco z toho je, ale není to fakt to hlavní. Kdybych jako teďka nevydělával najednou toho nic, tak bych to plně stejně dělal. Asi jako trošku jinak, ale něco bych furt jako to... Dobrý, já se tady zbavím nejdřív Jaspera. A ještě taková jako třetí motivace tady bývá, jak nějak hlavně to, tak je tam vždycky taková ta jakoby myšlenka, že bych asi měl něco dělat kvůli třeba budoucnu, řekněme. Když se na to teďka vykašlu, tak pak to budu třeba za půl roku litovat. Jo, tím se sice nevysvětlil, že jsem dva měsíce nic neudělal. No tak to. Jaký máš názor na levný herní periferie? Myslím si, že doba jako dost postoupila a už jako za pár korun se dají koupit docela slušný věci. Tak, nejdřív tady teda vyřeším tady ten problém. Radu pro začátečníky na YouTube. Jako já asi nejsem úplně člověk, co by mohl někomu radit, ale řekl bych asi jako fakt jediný se na to nevykašlat hnedka, když ten úspěch jako úplně nedorazí. Určitě zkoušet nové věci, zkoušet prostě jiný postupy třeba, nebo jak bych to řekl. Podívat se, co dělají ostatní, kterým se daří, tím pádem ne na mě. Proč už nehráš na SG? No to je opravdu zajímavý dotaz. Nejvíc nostalgický večerníček, to bude pravděpodobně Krtek, ale jako z mládí nebo prostě když jsem byl malej, tak pro mě nejvíc nostalgický film je, jak tam před chvilkou bylo, S tebou mě baví svět, to je prostě... Ty vogo. Týpek mě přijde, že je takový trošku zmatený, nevím moc, co se kolem něho děje. Tak a my myslím, že můžeme vesele na další hru. Na další otázku! Názor na momentální stav Kveplia. Trošku mě naštvali tím, že dali pryč Crystal, ne, že by tam hra mě někdy jako nenaštvala, ale chtěl jsem si ještě jako někdy zahrát, protože přece jenom jsem tam strávil nějaký čas dřív. Nějaký prostor pro zlepšení bys tam určitě našel, ale furt jako mám Kveplia ještě docela rád. Oproti SGčka mě furt prostě přijde lepší, aspoň v některých věcech. Jak jsi se dostal na Trospio server? Náhodně jsem se o Silvestru, když jsem chtěl dát na story něco z té montáže, myslím, nebo něco takového, tak jsem si tam všiml, že mě tam svítí jedna nová zpráva a tam bylo, jestli tam právě nechci jít. Takže mě právě napsal on. Ještě to pokračuje, jak se spotkal s Lakrem a Becky. Becky ho mám teďka na sobě, takže to bych se tady mohl rovnou zeptat. Nicméně s Lakrem jsem se potkal díky True Heroes vlastně, což asi nevím, jestli stejně dobře nějak jako pamatovatele, byl to jako je náš starý tým, co jsme dřív měli, jako hlavně teda lidi, co hráli prostě u hád strany a takhle. No a vlastně on pak myslím jeden týpek odešel a místo toho tam šel Lakr. My jsme se pak ještě s jedním kámošem ptali, jestli nechce s náma někdo volat nebo něco takového, nebo on možná se ptal, fakt nevím už. No ale prostě jsme nějak náhodně šli volat, když prostě nebyl nikde nikdo jiný a pak jsme nějak se začali bavit a zbytek je historie, jak se říká. Na Zbekim jsem se myslím, jako já poznal až teda jako deal trošku, ale dozvěděl jsem se o něm poprvé, myslím díky tomu, když jsme mu s
Santisem poslali ten jumpscare v jednom videu. Líbil se ti nový Doctor Strange? Přišel mi to takový jako mid trochu. Nebylo to špatný, některé věci se mi tam docela líbily, ale nevím, no, jako byl to v pohodě film, fakt jako v pohodě, je asi to nejlepší slovo, čím se tak nějak jako dá shrnout celý. Jak se má Hubert? Hele, to nemám ponětí, ale můžeme to jít zjistit. Hubert má svátek 3.11. Jak se cítil, když to první video dosáhlo 1000 zhlédnutí? Já mám takový dojem, že jsem o tom ani nevěděl. Že to nebylo, že bych právě vydal nějaký video a najednou se strašně rozjelo a já byl z toho vyvalený, ale bylo to právě nějaký starší. Já jsem celkově ty první dva roky vůbec jako nekoukal na čísla celkově, jako vůbec mě to nezajímalo. Takže mě to bylo asi úplně jedno, no. Tak, se ukáž. Nejhorší poznámka ve škole. Já jsem měl většinou poznámek akorát za mluvení o hodině, jinak jako myslím si, že nic jiného jsem asi neprovedl. Ale co je takový jako asi úplně nejdebilnější poznámka, tak bylo, když jsme vlastně na velký přestávky měli chodit ven, pokud není hnusně. A jako podle, řekněme, učitelů bylo hnusně asi jako fakt, když bylo tornádo a odletěla ta střecha. Na ten den právě bylo hnusně, jak prase, prostě foukalo, chcalo všechno. Tak jsme tam půlka třídy, myslím, nešli, nebo možná i víc jak půlka. A jako jednomu takovému učitelství to úplně nelíbilo, takže jsme měli v půlka fakt třídy. Myslím, že napomenutí třídního učitele, nebo prostě to jako nejslabší. Bylo to takový zajímavý, ale prostě ty plešatý lidi jsou takový jiný. No. Co se stalo s Kobrem, že jo, všichni vůbec. Když jsem je o prázdninách viděl na chatě, tak všichni působili celkem živě, takže asi jo, hádám. Jo, tady je taky někdo ale živý a není to ani na chatě, tak to by se měl napravit. No, levo odejdeš. Na to jsem vlastně odpovídal v minulém videu, nicméně dám asi na druhý kanál takový letní mix, co jsem teďka vlastně dva měsíce víceméně poslouchal. Tak a tohle je trošku problém. Jestli mají to i fanoušci odnes videí, tak ideálně členství. Jak se naučil Spet Brich. Tak asi jako dobrý by bylo na začátek si tak nějak říct, že já jsem se ho nenaučil. Tak ty teda jsi to taky úplně nevypočítal teď. Tady je pak takový duo otázek, jestli mám rád kebab a jestli mám rád guláš. Obě tyhle ty jídla vlastně měly tak nějak jako podobný osud u mě. Já jsem furt vždycky slyšel o tom, že někdo si někde koupil kebab nebo že měl guláš s šestima a takhle. Ale nikdy jsem tady tyhle dvě jídla moc jako nejet, nebo ne, že by mě nechutnaly, ale nějak jsem se do nich prostě nehrnul. U toho guláše to bylo možná spíš kvůli základce, když nad tím tak přemýšlím. A pak jsem si jednou nějak jako řekl, že zaexperimentuju a zkusil jsem to, vlastně jsou to moje oblíbené jídla teďka poměrně. Kdyby si mohl koupit jednu věc zadarmo a kávy to byla. No jako jasně, mohl bych odpovědět něčím. Se strašně drahý a pak to prodat a jako těsně jsem na to přišel. Ale nevím, asi nějaký jako fakt drahej, hustej foťák, protože jenom třeba ty objektivy, teď jsem koukal, to je jako, to je napo. Takže asi něco takovýho, no. Tak a teď teda tohle to se mi vůbec nelíbí. Jo, vlastně já jsem u něj doma. Tak to teda fotím influencery u nich doma. Kdybys mohl vykrást jeden obchod legálně, jaký by to byl? To je trošku podobný, ale asi by to byl nějaký obchod s elektronikou. Případně obchod s jídlem. Jak umřel třeba teďka? To zase tady ten prostě, zase ten. Čím by to mohlo být, jestli třeba není jako jeho bejska. Ježiši. Máš rád České dráhy? Nevím, kdo za to mohl, ale jako hodinu čekat v Kolíně na slovenský vlak už fakt neplánuju. Myslím, že dostane Minecraft znovu taky i z té Rise Up jako z karanténu. Myslím si, že už asi ne, kdyby byla další karanténa, tak už to asi nebude tak jako slavný. Když bych byl samozřejmě rád, ale už tomu moc nevěřím. Jako asi bych se rád pletl v tomhle, ale. Tak a tady by bylo dobrý tohle tu hru už jako. Já nemám sekeru. No, to bylo trochu vedle.